Dobrý den, já bych vás chtěl uvítat od dnešního videa, kde si společně probereme systém Poseidon City. Vedle mě stojí můj kolega Pavel, šéf našeho vývojového oddělení. Já tě tady vítám, Pavle. Ahoj, Jirko. Pavle, u nás v Fenice tak děláme hodně zajímavých věcí a jedna z těch zajímavých věcí je právě Poseidon City. Já jsem tady dneska z toho důvodu, že bych se o tom systému chtěl dozvědět víc. Můžeš mě k tomu říct, co to je, co to umí a co všechno vlastně s tím zvládneme? Určitě rád. Poseidon City jsme vyvíjeli proto, aby jsme dokázali zákazníkům nabídnout kvalitní řízení venkovního osvětlení. Záměrně říkám venkovního, ne veřejného, protože myslím, že má velký potenciál v řízení osvětlení na hřištích a v areálech firem. Dobře, já nejdřív, než se dostaneme úplně k samotné té softwarové aplikaci. Vím, že u nás v Fenice vyrábíme nejenom software, ale kvalitní hardware. Co se týče toho hardwareu, nějaká jednoduchá struktura popisu, jak to vlastně funguje? Jednoduchá struktura je, že celý systém vlastně řídí hlavní server, který zajišťuje tu funkci hlavní a koordinuje veškeré dění. Pak tam figurují bezdrátové gatewaye a samozřejmě koncové prvky na svítidlech, popřípadě na skupinách svítidel. Ty můžou být přímo dedikované na světlo, kde je preferovaná takzvaná zaga, kdy jednoduše koncovým prvkem naší výroby ovládáme světlo. A nebo je možnost integrovat třeba do sloupů náš přijímač, Ano. který zajistí řízení toho konkrétního světla nebo skupiny svítidel. Tvůj osobní názor, který z těch dvou vlastně typů je lepší? Co bys doporučil zákazníkovi? To se tak nedá říct. Každé řešení si vyžaduje svůj přijímač, svůj koncový prvek, takže je to záležitost vždycky domluvit s zákazníkem řešení na konkrétní aplikaci. Dobře, takže blbě řečeno, já sám sobě od stolu, jako třeba starosta obce, si to navrhnout nemůžu? Myslím, že určitě po nějakém krátkém zaškolení nebo aspoň přečtení našich materiálů nebo konzultaci. Určitě můžete. Dobře. Já, jestli jsem to teda pochopil správně, je tam teda nějaký bezdrátový přenos dat. Co já všechno vlastně můžu skrz to dělat? Bude se teda jednat převážně o řízení toho osvětlení? Můžu s tím jako to osvětlení jenom vypnout, zapnout? Nebo co já vlastně můžu všechno dělat s tím svítidlem? Pravda, nezmínili jsme, systém je založen na bezdrátové komunikaci, proto jsme mluvili o radiových gatewayích. A co s ním můžu dělat? Můžu s ním hlavně řídit osvětlení podle časového plánu, to je základní funkcionalita, kde můžu snadno nahradit třeba spínání podle venkovního osvětlení, který je často nespolehlivé. Můžu samozřejmě diagnostikovat i stav těch svítidel, v kterých, což ten systém taky umožňuje, to znamená snímá a reportuje stavy svítidel, jejich závady a můžeme na to pak reagovat. Takže vlastně ušetřím si i co se týče nějakého servisu, nějaké údržby, čas, nervy i finance. Určitě systém v podstatě může tu chybu nahlásit dřív než uživatel, takže můžu na to rychleji reagovat. Dobře, ty jsi tam mluvil o nějakých časových plánech. Já úplně třeba nedokážu si sám v sobě říct, na co by mě byl takový časový plán. Proč bych se měl řídit třeba časovým plánem? Tak standardní venkovní osvětlení chceme, aby nám svítilo pouze, když nemáme venkovní světlo od sluníčka. To je samozřejmě dneska, buď to se řídí právě tím soumrakovým spínačem, ale jak jsem zmínil, soumrakový spínač může být nespolehlivý, může se zanést, může ho někdo přikrýt a pak to přestává fungovat. Proto je lepší reagovat na sluníčko jako takové, na jeho západ a východ, který se dá spočítat podle datumu. A tak funguje i náš časový plán. Takže my v něm umíme i pracovat s nějakýma astrohodinama v případě, že se nám čas posouvá, krátí a tak dále. Přesně tak. Náš časový plán reaguje na právě výpočet toho sluníčka, včetně přechodů, časů, zimní, letní, takže se o to vůbec nemusím starat. Takže plus. Velké plus. Velké plus. Výborně. A ještě se zeptám na jednu takovou doplňkovou informaci. A to je to, jestli teda mám starý svítidla, výbojky, sodíkovky, cokoliv, nechci je nutně náhradovat, můžu
použít i vlastně systém Poseidon City, anebo musím jít doopravdy do komplexní výměny osvětlení se vším všudy? Není to potřeba, můžu samozřejmě aplikovat právě náš přijímač určený pro vestavbu a můžu s ním ovládat celou větev třeba sodíkových svítidel, která nechci měnit nebo zatím nechci měnit. A nemusím měnit nutně všechny za ledková, ale samozřejmě ledková svítidla přinášejí i úsporu v energiích a je asi dobrá investice do nich investovat a vyměnit. Dobře, já ti moc děkuji za tohleto nějaký prvotní info ohledně toho, jak ten systém funguje, co nám ten systém nabízí, no a jestli mě teda můžeš představit software samotný. Podíváme se do toho. Začneme v podstatě asi nějakou přihlašovací obrazovkou, kdy já se připojím na adresu, v našem případě k nám do firmy, a zadám přihlašovací údaje. Systém samozřejmě umožňuje různou úroveň uživatelskou, od administrátora až po koncového uživatele, který jenom třeba vidí stav té světelné soustavy, aby mohl monitorovat a jezdit na servis. Nicméně já jsem přihlášen v tuto chvíli jako administrátor našeho objektu a v prvním náhledu koukáme na nějaký obecný přehled, v jakém stavu ten systém je a co dělal. Za mě to vypadá docela intuitivně, není to nic, co by mě připadalo hrozně nějak jako, jak to říct, složitý. Vidím tady všechny důležité informace. Vidím tady nějaký světelný body, což budou asi světla samotná. Přesně tak. Máme tady počet světelných bodů, které máme v systému, počet RF gateway nebo bran, které systém obsluhují. Svítidla pak dále dělíme do logických skupin. Jasně, ulice nebo jednotlivé strany. Jsou to v podstatě funkční celky, které pak samostatně dokážeme řídit. A máme tady počet časových plánů, který velmi často koresponduje s počtem skupin. Mám tady samozřejmě možnost podívat se na to, kdy zrovna dneska sluníčko vychází a kdy zachází. Ten čas je teďka teda hroznej. 15:56, aby nám zacházelo sluníčko, je poměrně. Máme Vánoce blízko, takže je to brzo. No a mám tady přehled o tom, co ten systém dělal za posledních 24 hodin. Kdy vidím nějakou spotřebu v jednotlivých hodinách a vidím, jak se ten systém choval, jak mi spořil, případně jak nespořil. Tento graf si můžu zobrazit i v jiném časovém intervalu, týden, měsíc, rok, abych dostal náhled na ten systém, jak se chová během týdne, jak ho mám nastavený, jak je hospodárný. Další částí jsou pak další pole, jako je skupinové ovládání, kdy já skupinu, kterou mám nadefinovanou, můžu nechat běžet v automatickém režimu, jako třeba teď, anebo si ji můžu přepnout do manuálního, když například chci dělat servis během dne a chci si svítidla rozsvítit, můžu je manuálně zaovládat a to je fajn. rozsvítit si je. To je fajn. Pak tady mám nějaký přehled o tom, jestli systém je v pořádku nebo není. My tady máme nasimulované nějaké chyby v našem objektu, aby jsme vám mohli prezentovat právě to, že vám systém nahlásí, že svítidlo dané je v nějaké chybě a kdy ta chyba se naposledy vyskytla. Takže to je hrubý přehled, který je. Samozřejmě náhled na ty svítidla, které mám, můžu mít i v mapovém podkladu, což je asi ten nejčastější pohled na konkrétní svítidla. Svítidla si můžu v systému zalokovat. Některé přijímače máme vybaveny vlastně přímo i přijímačem GPS signálu, takže se zalokují sami. A vidím pak náhledu, jak ta svítidla pracují nebo nepracují. Svítidla se zeleným rámečkem jsou v pořádku, svítidla s červeným rámečkem jsou samozřejmě světla s chybou. Pokud na to svítidlo kliknu, dostanu v pravé části nějaký hrubý náhled o tom, jak to svítidlo pracuje, jestli je v pořádku, jestli se systémem komunikuje, kdy naposledy zakomunikovalo, jakou má aktuální spotřebu a jak kvalitně dokáže přijímat signál právě od vlastně serveru, který ho řídí.
Takže vlastně všechny základní věci, které potřebuji jako administrátor právě vědět. V případě, že ty se tam zmiňoval nějaký skupiny nebo možnosti těch účtů, které tam můžou být, vidím tyhle ty údaje i třeba jako klasický uživatel toho systému, nebo to vidím pouze v tom administrátorském přístupu? Tyhle ty role těch uživatelů se dají nadefinovat uživatelsky, to znamená, můžeme přizpůsobit zákazníkovi právě ten systém tak, aby dokonale vystihnul jejich potřeby. To znamená, jako úplně uživatel nejnižší úrovně můžu samozřejmě vidět, v jakém stavu to je, ale třeba nemůžu ovládat, nebo nemůžu měnit časové plány. Jasný. Tohle to se mně zdá velice šikovný. Je tam všechno, co vlastně potřebuji o tom svítidle vědět, a v dnešní době tam je toho mnohonásobně víc, než tam bylo. Nebo co celkově, jako dřív rozsvítím lineu světel, vidím, že jedna výbojka nesvítí, tak tam je nějaká chyba. Tady s tím můžu nějakým způsobem pracovat. Super. Co tam máme dál? Podíváme se určitě na časové plány, které jsme zmínili, protože to je základ toho standardního řízení. Takže tady vidíme základní časový plán s jeho základní periodou týden. To znamená, můžu editovat jednotlivé dny, pondělí, úterý, sobota, neděle, kde i vidíme právě to, že můžeme reagovat v sobotu a v neděli jinak na to dění v té firmě nebo v té obci, než v týdnu. Praktické použití, mám tady možnost zadefinovat body, kdy se mi dochází ke změně. Já teďka vejdu do nějaké editace, aby to bylo. Takže já vlastně tady vidím před sebou graf časového plánu, kde já vidím intenzitu na základě času. Chápu to správně? Přesně tak, na základě časové osy. Takže když já půjdu do té editace takže v půlnoci, například začnu půlnocí, vidím, že chci spořit, mám pouze orientační osvětlení nastavené, ale pokud se vyskytne vlastně pohyb v tom daném světle, tak může systém reagovat a zvýšit intenzitu na 80%. Tomu, kdo vlastně se pod tím svítidlem pohybuje, aby jsme mu přisvítili na cestu. Já samozřejmě tam můžu teda i štelovat okna, kdy chci, aby bylo vypnuto, aby bylo zapnuto na základě jakoby reakce. Přesně tak. Takže já můžu i vypínat toto světlo. Mám možnost vlastně nastavit buď to fixní, pevný čas té změny, například v našem případě, pokud začíná směna, tak já chci do té doby spořit, pak lidé přicházejí do práce, nastavím vyšší intenzitu, aby měli vyšší komfort. A se s východem slunce, což mě definuje tento bod, celý systém vypínám, zasínám světla, spořím úplně maximálně. Když půjdu dál, s západem slunce opět systém startuje, chci svítit hodně, protože lidé odcházejí z práce, ale pak končí odpolední směna a zase ve fixním čase 19 hodin už předpokládáme, že lidé odešli z práce a zase spoříme. Já se teď zeptám, vysloveně, úplně laicky. Neničím já to světlo, pokud s ním snižuji intenzitu osvětlení na 50 nebo 80%? Je to úplně naopak. Naopak, pokud se svítidlem nesvítím na 100%, prodlužuju mu životnost. U ledkových svítidel to tak funguje. Prodlužuju mu životnost a vydrží mi déle. Takže jsem přesně obráceně, než to bývávalo kdysi dávno. To bylo vždycky říkáno, že pokud svítím nebo snižuju intenzitu osvětlení, tak prostě nějakým způsobem ničím to světlo. Ale pojďme se posunout dál. Já tady vidím, že mám teda na jedné straně graf, na druhé straně můžu teda asi s těma jednotlivýma možnostma toho nastavení hýbat, nebo můžu v obojím? Můžu v obojím, můžu vlastně to hrubé nastavení dělat v té levé části, v té grafické. To znamená, můžu za tu kuličku jednoduše zatáhnout, změnit její polohu, jak časově, tak i intenzitově. Pravým tlačítkem jednoduše řeknu, že tady změním si tu část a jednoduše si to nastavím. V pravé části potom můžu detailně měnit tu intenzitu nebo čas tak, jak potřebuju, abych měl to vyšší rozlišení. Takže pokud si chci tady detailně nastavit tu úroveň, tak samozřejmě můžu. Musím ale pole opustit, aby se mi to projevilo v grafu.
Dobře, ty časové plány už mě dávají docela smysl. Na ten první obrázek, když jsem se na to podíval, tak to bylo takový úplně nemoc jednoduchý, ale vyvrátil jsi to a proměnil jsi to v poměrně užitečnou věc. Dobře, to máme za sebou denní časové plány. Teďka mě napadlo, blíží se na Vánoce, nějakým způsobem ten časový plán můžu třeba využít na rozsvícení vánočního stromečku, můžu to do toho třeba zakombinovat, že ten třeba denní plán udělám odděleně pro nějakou segmentaci světel, pro jinou udělám nějaký jiný. Lze to nebo to nelze? Lze to právě pomocí těch skupin, kde my teda tady nemáme vánoční stromeček, ale máme tady skupinu kolárna, protože v našem objektu máme kolárnu, kde vlastně není potřeba svítit celý časový okamžik, ale pouze nějakou omezenou dobu, když třeba lidé přijíždějí do práce. Chápu. Takže my máme nastavenou třeba velmi omezenou dobu, kdy se svítí v kolárně, protože víme, že lidé přijíždějí na směnu, odloží svá kola, A motocykly a jdou do práce. Jasný. Takže vlastně takhle já můžu pracovat, co segmentace světel, to s tím můžu pracovat jinak. Přesně tak. Můžu já mít jedno světlo ve více skupinách? To náš systém neumožňuje. My můžeme pouze jedno svítidlo zařadit pouze do jedné skupiny a s tím pak pracovat. Dobře. Co je možná zajímavá ještě funkcionalita, jsou, my tomu říkáme extra plány, kdy můžeme ten plán, ten standardní, hlavní, který běží periodicky, co týden, tak ho můžeme, říkáme, přetížit nebo nahradit dočasně. Takže já, když teďka vytvořím nový, tak samozřejmě mu dám nějaký název, třeba Vánoce. A tomu zvláštnímu extra časovému plánu můžu dát začátek a konec. To znamená, pokud třeba firma plánuje odstávku, můžeme říct, že třeba od 21. pondělí od Můžeme půlnoci tam dát klidně, ano, přesně od půlnoci až do třeba ledna, opět do půlnoci, tak si můžeme říct, že budeme svítit pouze málo, protože se v objektu nikdo pohybovat nebude, nebudeme ani reagovat na pohyb. Takže tím vlastně jakoby přebijeme ten denní plán. Přesně tak. A systém sám zajistí to, že v tomto období se světla budou chovat jinak, úsporněji. Výborně, takže to je vlastně poměrně hezký způsob, jak já můžu i vlastně s tím osvětlením pracovat, šetřit, spořit ty energie. Přesně tak. To mi umožňuje reagovat i na to, co se vlastně v průběhu času děje v tom daném objektu a připravit se a uspořit. Jo, super. Co ještě krom denních plánů nebo všech těch plánů s tím systémem můžeme dělat? Máme tam ještě nějaké možnosti, k čemu ho můžeme využít? To je samozřejmě, já si to dokážu představit nejenom právě v objektech firem ve městech, ale třeba na sportovištích. Jo, kde sportoviště využívají třeba část toho hřiště, ne to celé hřiště, jo, kde s tím můžu nějakým způsobem samozřejmě pracovat. Tam to bude hodně omezené, to řízení, nebudu potřebovat asi extra denní plán. Ale myslíme třeba takhle na sportoviště? Určitě myslíme. Je to vlastně možnost, že tu skupinu jako takovou nebudu provozovat v tom automatickém režimu, kdy je řízená právě časem, ale přepnu si ji do manuálního režimu a řídím ji pouze tak, jak potřebuji v daný čas, vyloženě ručně. Nejlépe se to dělá opět z toho základního přehledu na nástěnce, kde mám tady zobrazené ty skupiny. Ano. A já, jak jsem už říkal, můžu přepnout do manuálního režimu a můžu si tady volit intenzitu, kterou chci, aby ty svítidla svítily. Výborně. Daný čas. Standardní nastavení je takové, že tento manuální režim je pouze dočasný a slouží pro servisní účely, ale dokážeme opět přizpůsobit systém tak, že tento manuální režim je trvalý a je na uživateli, aby si ho ovládal tak, jak potřebuje a hlídal si vypnutí a zapnutí svítidel. Co se týče vlastně toho sportoviště, tak mě napadla taková jednoduchá myšlenka. Když jsem na sportovišti, nemám s sebou nejspíš jako počítač. Zvládnu Poseidon City rozjet i třeba na mobilním zařízení, na telefonu? Jde to. Na tabletu je to velmi komfortní. Aplikace je přizpůsobená právě počítači a tabletu. Na mobilním telefonu to jde.
Lze to, ale bude to trošku komplikovanější. Je to trošku menší displej, takže není to úplně komfortní. Naprosto chápu. Dobře, co se týče ještě toho uživatelského hlediska. Máme tam ještě něco, co jsme nevyčerpali? Určitě, zapomněli jsme na důležitou funkci a to je reporting. To znamená, že systém dokáže reportovat havarijní stavy v případě potřeby. Takže když se podíváme tady do části reportingu, máme tady nějaký reporting nastavený, můžeme se podívat, co se v něm dá nastavit. Já si můžu vybrat periodu, jak často budu report dostávat a co bude obsahovat. Jestli bude obsahovat jako oblast, to jsme ještě nezmínili, že systém se dá rozdělit ještě do oblastí, když má pokrýt větší objekty, třeba víc objektů. A můžu si vybrat, jaké typy zařízení budu v tom reportu dostávat, včetně vlastně RF bran, které jsou pro systém klíčové. Takže světelný bod je vlastně klasické světlo s tím naším kloboučkem a rozvaděč bude ta 1/10, ten náš váleček. Vestavěný přijímač do rozvaděčové části. Ano. Můžeme se i historicky podívat, jak ten report vypadá, takže si můžeme zobrazit třeba ten poslední. Jo, to je takhle hezký. Já jsem čekal jak celou tabulku. Ne, máme to graficky znázorněno. Tento report vlastně obsahuje pouze stavy chybové, které mě primárně zajímají. Takže tady vidím, že třeba máme nasimulováno, že z 2 RF bran, nebo ze 3 RF bran, které jsou v systému, jsou 2 vypnuté. U nás záměrně, ale kdyby to bylo v standardní instalaci, bude to problém, který je potřeba řešit. A pak tu vidím, které to jsou. Můžu si zobrazit polohu, kde vidíte, že se dostáváme ne do našeho systému, ale do standardní Google Maps. To znamená, že tento e-mail může přijmout kdokoliv, aniž by měl přístup do systému, ví, kde zařízení s chybou je a kde ho má řešit. Pokud jsem jako město a mám nějakou svoji instalační firmu a potřeboval bych jí primárně ten svůj report dávat, tak jí to prostě nechám, zaloguju tam její e-mail. Tak. A už jí budou chodit chybový hlášky a okamžitě Přesně mají tak. možnost řešit. Přesně tak. Takže což je super. Zrovna tak pak funguje vlastně i se světelným bodem. Jo? Pokud se kliknu sem, dostávám se opět zase do standardní mapy a vím, že tady světlo je v chybě a měl bych s ním pracovat. Měl bych s ním pracovat. Tohle mi přijde velice fajn. Přesně právě kvůli tomu důvodu, že samozřejmě už můžu okamžitě reagovat v rámci nějaký výměny. Nemusím čekat, než se mi obyvatelé budou ozývat. Mně nesvítí světlo, když ráno stávám a podobně. Tak. Výborně, takže máme teda prošlej reporting, denní plány, mapu těch svítidel, jednotlivé světelné body. Řekli jsme si, co všechno vlastně systém umožňuje. Já se ještě zeptám. Jednotlivé ty světelné body já můžu řídit i třeba něčím jiným nebo nějakým jiným způsobem, než jenom přes Poseidon City? Nemyslím si, že by to v tuto chvíli šlo. Je pravdou, že systém má standardizované deskstopy, takže pokud ho někdo chce integrovat do vlastního třeba informačního systému, má tu možnost. Výborně. Tak já bych ti v tuhletu chvilku velice rád poděkoval. My jsme si teďka prošli software Poseidon City, zjistili jsme hromadu zajímavých věcí, jak ušetřit, jak mít svítidla a své veřejné osvětlení pod kontrolou. Já si myslím, že asi jsme řekli všechno, co jsme o Poseidonu mohli říct v rámci toho uživatelského přehledu. Vám bych chtěl poděkovat, že jste dokoukali až sem. Pokud vás systém samozřejmě zajímá, nebojte se k nám do Eniky ozvat. My vás velice rádi provedeme, vlastně zaškolíme do Poseidonu City jako takového, poradíme i vlastně s jeho implementací a jak si s tím poradit dál. Pavle, tobě moc děkuji. Taky díky. A my se uvidíme u dalšího videa.